nadšení prostoupilo také sálem kulturního domu v Dolním Benešově. Již vstupní prostory zněly hudbou a voněly květinami. Když se blíží poslední pátek v lednu, tak to znamená vždycky jenom jednou Dolní Benešově a to, že se chystá městský reprezentační ples. Každého příchozího očekával starosta města, popřál všem krásnou zábavu, dámy přijali z jeho rukou rozkvétající růži. Jsem rád, že dneska tady máme plno, máme vyprodáno, přišli se lidi bavit. Úvodního slova se ujal starosta, který srdečně přivítal hosty a vyzval přítomné k příjemně strávenému večeru. Hodně zábavy, příjemné, hodně tance, pěkné muziky. Městský reprezentační ples je v okolí vyhlášený a také letos si jej nenechali ujít občané místní i ze širokého okolí. Jsem rád, že tady vidím lidi, kteří tady chodí pravidelně a naučili se na tento ples chodit, takže je to úplně úžasné. Samozřejmě měli jsme obavu, protože vždycky plesová sezona je spojená i s chřipkami a tak dál, ale dneska v podstatě je plný dům, což je úplně úžasné. Jsou tady mladí, jsou tady starší, jsou tady všichni lidi, kteří se dneska chtějí bavit. A to je to důležité, to je to, proč se to dělá. A já doufám, že nás budou podporovat dál. A pokud budou chodit, tak budeme pořádat i tyto plesy. A já myslím, že tady vždycky panuje úžasná atmosféra. A doufám, že si to zopakujeme za týden, kdy tady v sobotu 2. bude ples Sdružení obcí Hlučínska, a což taky skýtá za ruku vždycky úžasné zábavy, protože se vždycky sejdou lidi, kteří se chtějí a umí se bavit. Ples je především záležitostí taneční a proto se v programu představili mladí tanečníci, kteří hostům zatančili standardní a posléze i latinskoamerické tance. V hudebním programu se představilo dolnobenešovské hudební seskupení, které doprovázelo zpěváky. Dolband patří k Dolnímu Benešovu, k městskému reprezentačnímu plesu, takže si myslím, že to je jistota dobré hudby, krásné zábavy a já doufám, že to potvrdí všichni, kdo dneska na ples přišli a budou se bavit až do rána. Prezentace známých skladeb se stala během několika chvil inspirací mužům, aby vyzvali své partnerky k tanci. V průběhu večera se taneční parket zcela zaplnil. Nechyběla ani bohatá tombola. Chtěl bych tímto poděkovat i všem, kteří se postarali o to, že tento ples je, že má krásnou výzdobu, bohatou tombolu, všem sponzorům, kteří nám jakýmkoliv způsobem přispěli k tomu, abychom tu tombolu takovou měli. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na výzdobě, přípravě, výzdobě, v podstatě i tady vlastně v šatně, kteří jsou dneska, kteří pomáhají. Dneska všem lidem, kteří nám pomohli a jakýmkoliv svým způsobem přispěli ke krásnému plesu, který právě zrovna za dveřmi za námi probíhá. Z Dolního Benešova, Radana Doležilová.